štětkou umíme skvěle. Pojď, zalezeme spolu do pastele. Budem se malovat, kreslíš nám budoucnost černou tuží. A tak zmaloval jsem se zase ten muží. Pojď, budeme šťastní. A když si myslíš, že nám docházejí síle, otevři oči, už ani celky nejsou černý. Já barva, co večera se ti tuží. Já si maluju, jak hezký život si se mnou prožij. Tohleto v barvách letní duhy. Kreslíš nám obraz, ale decentní a smělou. Do žití vložil snad černou, žlutou, rudou, modrou, bílou. A tak nikde nebudem žít všedy. Když si myslíš, že nám dochází síly, otevři oči, už ani celky nejsou. Válečně kývu tam a zpět, vytvářím malovaný svět. A novou barvu skryjem šmouhy. I když to divně může znít, barevným světkem umím žít. Když tu mám tebe na svý touhy. Teper jedem dál. Válečně kývu tam a zpět, vytvářím malovaný svět. A novou barvou skryjem šlouhy. I když to divně může znít, barevným světkem umím žít. Když tu mám tebe na svý touhy. Tak, můžu říct asi, dámy a pánové, hlavně kamarádi, jsem rád, že jsme se sešli alespoň takhle v tomhle hojném počtu, že můžeme tenhle ten malej festival táhnout dál a rozjet ho do třetího ročníku, respektive uzavřít ten třetí ročník. Tentokrát ho začala tahle mladá, krásná, nadějná kapela Electro Folk. Ona je mladá, nicméně kapelníka už má letitého, ale tak to má být, ten základ je vždycky letitý. To ostatní už se dá. Tak, třetí ročník festivalu Dobromysl, příběhy obyčejného štěstí je tady. Stáhli jsme ho do kina Svět a aby jsme začali trošku pozitivně, zahlédl jsem v tom davu moji kamarádku Martu. Teď ji nevidím, protože nevidím vůbec nic. Slyším malý dítě, to ne. Tak já bych možná poprosil Martu, jestli přijde sem za mnou a trochu bychom vám poslali pár pozitivních slov a zahájili to takhle spolu, jak už se to stalo, věřím, že dobrým zvykem. Marta Kano, můžete jí přidat pár potlesků. Musíte tleskat vždycky každý aspoň za dva. Tak, jak to říkal zvukař, když to svítí červeně, tak to jde. Marto, ahoj. Ahoj. Dobrý večer, vážený pánové, vážené dámy. A milé děti. Přátelé, kamarádi a milé děti. Ano, zdravím vás. Tak, my jsme si s Martou vůbec nic nepřipravovali, ale Marta je taková nádoba pozitivná, takže já věřím, že na ten úvod z ní něco pozitivního vypadne. Takže Marto, jaká je teď doba, na co se můžeme těšit, co je v nás pozitivního a čeho se máme bát? My se můžeme jenom těšit. Shodou okolností jsem se včera dozvěděla, že je otevřená od novoluní, od minulé středy, je otevřená nová galaxie,
Astronomové tomu říkají černá díra a astrologové nová galaxie. Je pozitivní a každý z nás si z ní prý může stáhnout to, co jeho jest, to, po čem jeho srdce touží a to, co by chtěl. A ta galaxie bude otevřená v uvozovkách do 23. prosince letošního roku. Vytáhněte kalendáře, mobilní telefony, rovnou 23. prosinec, deadline. Takže momentálně se nacházíme v období, kdy můžeme odložit všechno, co se nám nelíbí, všechno staré, všechno přežité, všechno bolavé a můžeme do sebe nasát to, co bychom chtěli, tak, jak bychom si ten svůj život představovali.